Pavlína už roky bojuje s poporodními kily. Mě trápí moje břicho. I když zkusila kde co, nic nezabralo. 12 let se s tím snažím nějak zžít. Dokážeme jí, že může být krásná. Potřebuje opravdu pomoc. A vrátíme jí ztracené sebevědomí. Celou tuto část víceméně odřízneme. Náš pořad jí dodal odvahu, aby konečně změnila to, co změnit jde. Vysněná krása. Premiérový díl v pondělí večer na Primě.